Já vás zdravím u další Levíkova zvídavý otázky. A dneska jsme se ptali, nebo dneska, samozřejmě, že tohle točím díl, ale ptala jsem se Jirky Krampola. Toho určitě všichni znáte. Kdo ho nezná, tak čem hrál? V Bastardech. On hraje hodně. Nikdo není dokonalý, že jo, má pořád. Pak třeba si pamatuju, teďko se mi rychle vybaví o princezně, která ráčkovala, že jo, tam hrála Dáda Patrasová, myslím tu princeznu Honzačenský, a Jirka tam hrál nějakýho toho frátce, nebo to byla, myslím, že Iva Jendžurová, tam má mají to umbabaubauba, to určitě znáte. Pak vlastně ho znáte i z dabingu, on hodně dabuje a úplně nejznámější pro něj typický je vlastně Belmondo, protože toho dřív moderoval, daboval Jan Tříska, když emigroval, tak to převzal, myslím, že právě Jirka Krampol. A když umřel pan Filipovský, tak vlastně daboval Louis de Finesse. No, co ještě takhle nějak o něm, pak vlastně měl, dělal, my jsme měli doma desky, taky ty scénky různé, ale jestli to byl Šimek, Grossman, Sobota, Krampol, tak to do dneška, jakoby, když se řekne Krampol, tak si vzpomenu na Curio Mario Montineres Juarez Ferdinando, nějak tak, nějaký to jméno, on to říkal hrozně rychle. No a jinak je strašně příjemný, je fajn, nedávno byl, no on už je to taky díl, ale byl i v Prostřenu s manželkou, a takže to je Jirka Krampol. Tak jdeme na to, odchytli jsme ho ve Vodňanech, tak jsem ho hned chviličku musela vyspovídat, tak pojďte na to kouknout. Tak ahoj, a já vás zdravím u další Evíkovo zvídavé otázky. A dneska je tady s náma pan Jiří Krampol. Dobrý den. Dobrý den. Pane Krampol, já vás moc zdravím. A mám na vás jenom takovou rychlou zvídavou otázku. Když vás lidi na ulici potkají a zastaví vás, jestli byste se s nima třeba nevyfotil nebo nepodepsal, jak vy na to reagujete? No, tak se s nima vyfotím, protože to považuji jako, že mají ty lidi o mě zájem, že ještě jim stojím za to, že aby se mnou vyfotili, tak nevím, proč by mě to mělo být nepříjemné. Takže vám to nevadí? Ne. Nevadí. A vy jste dneska ve Vodňanech, máte tady představení o rybách nebo na rybách. Půjdete třeba pak někam na jídlo dát si rybu? No pak ne, protože já ráno brzy vstávám, jedeme na zájezd, takže já nikde, navíc jsem tady se ženou, která má něco z nohou, sotva leze, protože má, jako chodí v oberlích, takže nikde nemůžeme někde tady brouzdat. Jasně. To ne. Tak jo, tak my vám moc děkujeme, jo, mějte, prosím, se krásně. Mějte se hezky. A vy se zase těšte na další zvídavou otázku. Ahoj.